Zdravím všechny a já vás vítám u nového vlogu, který jsem plánovala strašně dlouho natočit. A to je, že vám ukážu, představím vám naše koně, ukážu vám náš areál, vlastně jak to tady celý kompletně vypadá. A ještě další různé informace vám asi k tomu řeknu. Já se teďka nacházím u prvního výběhu. Vlastně naše příjezdová cesta, do které vlastně přijedete, a tady máme první výběh. Já jsem si tady vzala na pomocníkem elektrický kolo, protože je to velký, a já vám jdu ukázat naše první koně, co máme tady ve výběhu. Stůj. Tak jako tady ho máme prvního Kalista s Gremlinem. Kalisto je Maremáno a je mu 10 let, už je tady hrozně dlouho. A to je náš především leader horse, protože když je druhej, tak mu to vadí, tak dělá bordel, takže je jenom náš leader horse. A kdo znáte Witchera, tak já mu říkám Raven a vždycky si hraju ve fantazii, že jsem jak Witcher. A tam říká, ty se akorát dva ztrací klienti. Nechci pizzu, tady se nám vrací klienti z výšky. Hi! Takže to je asi všechno o Kalistovi. Pak tady máme gremlinka, můžu ti sundat maštičku na kukuku. Máme gremloše. Gremloš je anglo-arab a je mu 12 let. Momentálně ho moc nepoužíváme, protože on předtím dělal dostihy vlastně v Itálii, jsou taky speciální dostihy, kde se závodí bez sedel a na ulici a je to prostě strašný. Takže máme trošku problémy se zádama, takže se snažíme na Gremlina posazovat, díky Kalisto, posazovat jenom lehčí lidi a nebereme ho tak často. Víš, protože on miluje chodit na výšky, ale snažíme se ho šetřit. Víš? To jsou naši první dva koníci, já jdu Gremlinovi na masku a přesuneme se do dalšího výběhu. Víš? Jo, ještě Gremlin je hrozně hodný, ale nesnáší chodit vepředu, takže Gremlina nemůžeme používat jako leader horse, ale potom s ostatníma lidma je hrozně hodnej a mezi lidma je strašně oblíbený, protože hrozně si hlídá člověka na sobě a stará se o něj, aby se mu nic nestalo. A jedeme dál do areálu. Hello. Tak, tady máme další tři výběhy, které vám ukážu naše děvčata. Tady můžete vidět Nauzi. Nauzi je má problém se přední nohou, takže Nauzi už je tady jenom na důchodu, vůbec se na ní nejezdí. Snažili jsme se jí přepustit, ale bohužel to nevyšlo, takže tady dělá jenom společnost, veď Nauzi. A tohle je naše Madame Rosie, která je to kobyla jakože kobyla. Je taková prostě, není úplně mazlivá, ze země trošku přísná, ale je úplně úžasná pro začátečníky, jakože my na ní děláme jezdecké lekce a ona je úplně jako úžasná i venku. Je prostě 100% kůň, abych se ní strčala ruku do ohně. Dneska jsi sladká, dneska se mu budeš mazlit. Rosie je Maremáno, což je typický italský plemeno a bude jí 6. teprve. Takže je mladá, ale na to je, promiň, na to, jak je mladá, jo, už se tady ukazuje, sorry. Na to, že je takhle mladoučka, tak je úplně úžasná s lidma a i na jízdárně si vede moc dobře, viď. No, tady se přesně projevuje její kobylí nálada. A na Uzině je 18, už tak jinak na to vypadá, protože fakt už asi několik měsíců nic nedělá. A ty je 18. bude. Tady máme další výběh. Tady máme naše dvě zlatíčka. Tohle to je Django. Je plemeno Murgese. Je mu 13 let. Je to náš asi největší kůň tady, ale
Je to největší kůň s největším srdcem. Tady na toho koně můžete navíc se posadit klidně i začátečníka, klidně i malý dítě a on prostě v kroku následuje všechno. A ve cvalu prostě i v klusu, tak je prostě úplně jako úžasný. Do toho bych taky strčela ruku do ohně, prostě je hrozně opatrný s lidma. I když je z kopce, tak prostě vidíte úplně ten soustředěný výraz, že se fakt jako zajímá, jak jsou ty, jak ty lidi prostě se mají nahoře a snaží se mi prostě co jim ublížit. Tady to je Newman. Newmanovi je 12 let, je to irský sportovní kůň. V minulosti dělal voltage, ale naskytl se problém nějaký s nějakou dýchací přepážkou, takže byl na operaci, takže má občas problémy s dýcháním. Teďka trošku máme problémy s nabraním váhy zpátky, protože měl úraz nohy a stál dlouho, takže trošku opadnul, ale už se to dává pomalu dohromady. Je na něm nádherný, tak má obě krásný modrý oči a ještě Janga můžeme používat pro všechny ostatní lidi, většinou ho dáme dozadu, protože nemá rád ostatní koně, takže kope. A když je někdo za ním, takže mu chodí vždycky poslední a Newmana používáme jako leader horse, protože je spolehlivý vepředu. A teď se ukázalo, že je v pořádku, když ho dáme jako za prvního koně a lidi ho mají taky hrozně rádi. No, jako Jungouše taky všichni mnou. Já vás nechám papát, užívejte. A jsme přesunout do... A teďka vám vlastně ukážu zahradu a zámek a pak půjdeme na další výběhy a na zbytek areálu. Je vlastně tyhle takové zatáčky, dolů to máte na recepci a tady nahoru na zámek, kam my teďka pojedeme a ukazuju vám naši předzahradu, protože je to nádherná. Tady je naše úžasná zahrada z zámku, vypadá to tady jak z Hry o trůnu, prostě úplně jak z nějaký pohádky. Já úplně miluju to, jak je to tady prostě přírodní, jak tady nic není zasazený, tady máte nějaký historický kameny, které jsou tady strašně dlouho, nevím jak dlouho. A vlastně, když tady bude takhle projedete, jsem fakt ráda, já jsem si vzala to elektrický kolo, protože nevím, jak tady chodila. Tak dojedete až tady takhle krásně do mýho domova a neb do našeho krásného zámku, který kde vlastně bydlíme. Moc vám o toho neřeknu, protože tam sice bydlím, ale absolutně neznám žádnou historii a to, jak to vůbec funguje. A teďka mi je podíštíko. Takhle vypadá můj domov, tam bydlím a my se jdeme přesunout do dalšího výběhu na další koníky a jsme na zbytek areálu, protože to ještě nekončíme. Je na to tady velký, proto mám to elektrokolo. Tady se vlastně vracíme zpátky k bránu. A jedeme. Tam můžete vidět hotelovou část, ale kam já pojedu je teďka na recepci, protože tam máme další výběh s koněma. Já se tady hodím držku z tohohle kopce. Já říct, všichni koně mají ve výběhu seno. Všichni koně, ve většině paruků jsou přístřežky. V těch, co nejsou přístřežky, tak tam je ale vždycky nějaký stín, že jsou jakoby schovaný v lese. A samozřejmě mají vodu. Takže teď jsme docela out of grass, ale jak říkám, mají každý jeden seno, polovina koní namáčený, protože v Itálii máme strašně suchý seno a koně nám z toho kašlo. A tady jdeme na další tři naše miláčky. Takže tady máme našeho Nestora. Nestor je taky hrozný zlatíčko, občas umí taky pozlobit, ale jinak bych taky na ní strčila ruku do ohně. Nestorovi je 10 let a je to marmáno taky. Ten se používá, toho můžeme používat vlastně kdekoliv, akorát občas má náladu kopat ostatní koně, takže to je taky jediný. Já jsem ho krásně ostříhala, takže je hezky najška a musím vám říct, že mu to moc sluší, Nestor. Samozřejmě, plná práce, že není. Dále tady máme Novu. Nova je
průkazu má napsaný úplně něco jiného, ale myslím, že nějaký byl špony, něco. Nova, show me your face. Nově bude už 17, takže mi teďka ještě ona předtím jezdila cross country, závodila, takže toho má také docela dost za sebou. A momentálně ji používáme jenom občas pod děti, protože už je taky 17 a občas máme problémy s přední nožičkou, což je teďka už lepší, ale stejně ji úplně moc nepoužíváme. Tam máme Fly, která se ode mě schovává, protože si myslí, že bude pracovat. Fly je tady náš nejmladší účastník našeho, tady naší party. Fly jsou 4 roky pouze, přijala jsem minulý rok na konci sezóny. Takže vlastně začala pracovat až tenhle ten rok pořádně. Při průkazech má napsaný, že je pony, ale já si myslím, že taky nějaký Welsh pony. A momentálně po dlouhé práci, co jsme si s ní skačkou dali, tak z ní začíná být úžasný. Já ji používám, jezdím hlavně já. Používám jaký Lidl horse, když potřebuji, tak si ji můžu vzít i do zádu. Teď jsem ji začala pomalu používat i pod klienty, takže začíná být fakt nejlepší koník, už ji používám i na drezurní tréninky. Zajímavost o Nestorovi, Nestore je hrozný dítě, on je jak školka, celá školka v jednom těle. A všechno žere, když vám říkám, že žere úplně všechno, tak žere prostě úplně všechno. Vidí Nestore. A jinak lidi ho taky miluje, je to hrozný taky miláček. Jakoby jsi maženko, nebo taky ne. Ty tě šeru, ano. Taký krásný, jsi tak krásný, Nestore, víš o tom? Občas bych tě zabila za to tvoje dětinské chování, ale jinak jsi krásný. Tak, jdeme pokračovat v naší tour, protože to stále není všechno. Se nebudu úplně ukazovat, jak vypadá jídelna a takhle. Takže vám potom řeknu jenom rychlý info. Všichni klienti, co vlastně tady bydlejí, tak to máme rozdělení. Máme tady jednu budovu, kde jsou vlastně takový menší pokoje a i větší pokoje, i apartmány. Ale přesně jak vypadá bydlení vám ukazovat nebudu. Ukážu vám jenom tu budovu. A pak tady máme vlastně takový baráčky samostatný, kde máme jeden baráček, kde je vlastně i private bazén. Já vlastně vám se ukázal ještě bazén. A to se tam taky můžu vlastně klienti bydlet, ale nebydlej sama na zámku, na zámku bydlejme jenom my s Kačkou, pánové, co tady zařizují celý zámek a vlastně majitele a jejich rodina. To na tom nose. Takže jdeme na bažin a na budovu, tady naši hlavní pro klienty. Tak tady máte hlavní budovu, kde bydlej klienti, tady máte vlastně, kde se jí, když je teplo. Jinak se jí vevnitř máme hru, máme ta hry, je to taková herna. Tady můžete vlastně vidět, kde papáme a tady je potom náš krásný bazén, do kterého teda s Kaškou moc nechodíme, protože je úplně mega strany. A tady máte prostor na hraní s trampolínou a s brankama, ale to taky moc nevyužíváme. Takže to by bylo takhle, kde lidi spí, jí a my se jdeme přesunout dál. Potom naše křižovatka, teda tam máte recepci, tady se jde směrem na zámek a tady vlastně do ubytovacího střediska a my teďka jedeme tudy, mám ukázat zbytek rahu, přední část budovy a my jedeme tady dolů. Takže vám tady ukážu ještě další věc, které máme. Tady je ten jeden z domečků, co jsem vám vlastně říkala, který má tady vzadu i soukromý bažének. A tady máme další výběh, kde by měla být tady teďka jenom Týna. To je naše Týna, je to mix frýského koně, je asi 6-7. Je to nejpohodlnější frýzák, na kterém jsem kdy seděla. A je úplně úžasná, ona je taková tupoučka hrozně, ale je extrémně pohodlná a lidi mají hrozně rádi taky. Vůbec, je to náš nejkrásnější frýský koníček. Tam přišla, tohle je Týnka, naší
plný krása. A hned pokračovat dál. Pokračujeme dál dolů a tady už můžete vidět naši jízdárnu, vlastně kde přepravujeme. Tady vlastně nahoře zvedou schody k bazénu a my jedeme teďka první ale do hospitu. A pak vám tady na koníky vstopají po práci. A my jedeme do hospitalu vám ukázat, co znamená u nás hospital. A je tenisový kurt, který jsme s Kaškou nikdy v životě nevyužili. A tady máme u naší hospital. To zvládnu. Tak. Takže takhle vypadá naše hospital. Jsou to vlastně malý baroky, které jsou... Ahoj, Izinko, ahoj. Jsou to vlastně malý paroky, kde vlastně dáváme koně. Kové se tady, to za prvý. Zatím, když je něco, mají něco z nohou, protože máme hodně koní a vždycky s každým něco je, takže se potom zavírají takhle do paroků malých, aby prostě měli mít podhrbu chaveta a měli jsme čas se tady ošetřovat. Momentálně tady máme Da Vinciho s papájou. Papája si udělala teďka nehezkou ránu, vidíte, že ode mě odcházejí oba dva, protože papája nemá ráda ošetřování a potřebuje nakovat, teďka to koukám. A Da Vinci je tady kvůli tomu, protože se nedá chytit. A taky nechápu, proč je v tomhle paroku, protože má být tady, protože hajzl zdrhá i tam nahoru a my ho vlastně nemůžeme chytit. Takže ho tady musíme nahánit. Nevím, co mu to kleplo v hlavě, že z ničeho nic se prostě nenechá chytit. Ale když se nenechá chytit, tak prostě bude malém padoku a dělá tady jasný papáje společnost. Víc? Jezínko, to není dobrý nápad. Jinak Da Vinci mu je 9 let, je to taky nějaký vlšpony. Je úplně úžasný. Akorát taky není úplně pro všechny lidi, protože je to ponco a občas si umí dělat ze srandu z lidí. A papája bohužel má problémy s předním kloubem, takže kulhá. Takže jediný, co maximálně můžeme jich brát na krokové procházky, ale jinak už se taky nepoužívá. Věc 9-2. Co tady zase děláte? Máte víc se vedle. Ty víš, že jsi nechal chytit? Ty jsi hrozný, on je takový ďábliček. On je takový ďábliček, věc. Izzy nech je. Nebo pro případ nouze, tak tady jsou i boxy, které se vlastně mentálně vůbec nepoužívají. Používá se jeden, protože tady máme hříby, který zavíráme přes noc kvůli vlkům. Ale jinak se to nepoužívá. A my můžeme jít na jízdárnu. Já mi tady chtěla už odvíst koně. Tohle je kačky oblí... Tady je kačka, by the way. Kačka nemá dneska, ale byla taky na výšce. Každopádně tohle je kačky oblíbený kuň, co nám o něm řekneš? Je to Nora, je jí 10. Je to Anglo-Arab, je trošku bláznivá, ale už je to lepší, než to bylo na začátku. Jo, to je taková kobylka, už to mi dát. Co dál? To já slyším. Tady máme kobylu, který... Tobiu, který klká. Tobia Arec, stačí. Tobio, stačí, dobrý. Tohle je Tobia. Tobia je nějaký plňas s maremánem, vypadá to spíš jako jenom plňas. Měli jsme s ním trošku problémy, protože je obsedlej asi v 6 letech, je mu teprve 8 a byl obsedlej asi trošku neklkej, ti říkám, byl obsedlej trošku proti vůli, takže občas jde proti holení, nech toho. A asi mu brzo pořídím klkák, protože když se tady nudí, tak klká. Takže teďka už jeli do pořádku, už nám přibral, protože předtím byl chubený jak blázen. A tak. To je Cory. Cory je ex parkurák, který mu je asi 16. A nevím, jak se sem dostala, jak ty jsi tady. A je to taky jeden z těch různých hodných koní. Naše koně vlastně všechny jsou tady hodný, já nevím, proč to tady potom. Tady máme potom. Tady vlastně můžete vidět naše uvazoviště, kde je teďka bordel, protože Kaška se akorát vrátila, že to neuklidila. Tady máme naši sedlovnu, kde máme všechny sedla a úzdečky a věci všechny možný. Tady máme krmírnu, kde teda my krmíme koně jenom ječmenem a chřipnýma čískama. A pak tady máme takovou naši klubovnu, který je
teďka, no je to dopadlo. Ale tady jsou naše všechny věci. Tak, já si rupšu, tady máte vlastně posezeníčko a tady vlastně tenhle ten padok využíváme jenom, když třeba potřebujeme koně tady nechat přes odpoledne, když máme i odpoledne, nebo prostě, když je potřeba na chvilku odložit, tak je dáme sem. Tady vlastně jdeme dál. Tady můžete vidět naši druhou jízdánu, která je trošku větší. Používáme ji teda na skokový tréninky, většinou jenom. A vzadu zatím můžete vidět kruhovku. A tady nějaký bordo. A tady máme další výběh. Dáme vlastně další dva koně. Další výběh, který je teda největší výběh, co tady máme. Nevím, proč tady zorali, jestli má nějaký plány s tím. Každopádně tady ten výběh pokračuje až tam úplně dozadu. A máme tady jenom dva koně, což je taky vtipný. Ježiš, vy jste tam jak teplouši. Takže tady máme, to jsou poslední naše dva koně. Ukázala jsem všechny, Tady máme, ukloň se mi, děkuji ti. Tady máme Pikola se Spiritem, ano, jmenuje se a vypadá jako z té pohádky. Pikolovi je už 18 a je to, prosím vás, to mi neuvěříte, jo. On je Arab s Halflingem, vůbec to nevypadá. Momentálně se snažíme, aby zhubnul a docela se to daří, když na to teďka tak koukám. Ale Pikola je taková úplná samochodka, používáme ho pro děti. A ho přes taky používáme jako lídra, když ho donutím to, on je hrozně pomalej takový, prostě on je takový ten klasický línej ponco, ale taky umí zlobit a umí běhat, když se mu chce. Pak tady máme Spirita. Spirit je irský sportovní kuň. Jemu, když jsem se na to koukala, myslím, že mu je 6 let a Spirit je trošku i podle jména občas svýho ducha, takže on musí jít druhej, protože on je hrozně línej v kroku a v klusu, ale jakmile potom nacvaláte a on má koně daleko od sebe, tak chytá trošku rapla a bere čáru za koňma, protože nemá rád, že mu ujíždějí. Každopádně je to i náš kůň, který ho používáme na lekce. Na skokový lekce, protože my vlastně všechny koně, co tady máme, tak nějaký koně vlastně jsou specializovaný na něco, ne všichni dělají všechno. Tady ten Spirit může jezdit na jízdárně a skákat, Piccolo ten může jezdit na jízdárně, ale nepřeleze vám ani kabaletu na zemi. Potom další tady máme, kdo skáče, je Fly a Koríše, občas vytahujeme na tréninky, nebo to je ex-parkourák. A to jsou vlastně jenom naše takový tři koně, co skáčou. Ještě Da Vinci, ale Da Vinci je poník, ok. A potom vlastně Rosie. Občas Newmana bereme pro začátečníky a Nestora a Koryho, tak můžeme brát na jízdárnu. Jinak ostatní koně jsou zvyklí jezdit venku a na jízdárně to prostě nemají moc rádi. Je to jedna z věcí, s kterou chceme s Kačkou zapracovat příští rok, protože vlastně na YouTube jsem to ještě neříkala, ale příští rok se vlastně sem s Kačkou vracíme, končí nám sezona teďka v listopadu. A v březnu se vracíme, máme měsíc na to, aby jsme koně dali trošku do kondice a přijezdili je. Takže já chci, aby potom už všichni koně byli schopní normálně fungovat na jízdárně, nejenom někteří, protože teďka momentálně při sezóně na to nemáme čas, protože nám chodí klienti a koně používáme teda na výšky. Takže příští rok chceme na tom skačku zamakat, protože tady budeme už vlastně obě dvě od března. Já jsem tady ten rok byla až od května. Takže to bude asi tak všechno k našim koníkům. Kucí, můžete se tvářit normálně? Ne, koně mají siestu, takže tak. To je asi tak všechno, ukázala jsem vám všechno, jak to tady vypadá, kde vlastně pracuju, s jakýma koňma pracuju. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Asi to bude poslední video, co tady odsaď uvidíte, protože nahrávání videa na YouTube mi trvá asi 3 večery. Takže to není nic jednoduchého. Takže na tom docela ztrácím nad tím motivaci, protože mě to fakt nebaví, když prostě mi něco nefunguje. Takže tohoto bude asi poslední video odsaď. Každopádně na Instagramu jsem aktivní. Na Instagramu se jmenuji stejně na YouTube, kde mě nesledujete, můžete mě sledovat.
Já vám děkuju, že jste se koukli na tohleto video. Mějte krásný den, užívejte a můžete vidět, že tady je říjen a máme tady krásných asi 25 stupňů a sluníčko, nádherný počasí. Takže jsem tady spokojená v Itálii. Je tady teplo, protože já měl teplo, nesnáším zimu. Ale už mi to taky za chvilku bude končit, protože se budu vrátit do Česka. Mějte se krásně a čauky. Thank you.